Ahoj přátelé, jsem tady zas a teď si teda ukážeme rock'n'roll v A-dur. Bude to podobný jako ten předchozí, vlastně je to skoro to samý, taky 12 taktů, akorát že u jiného akordu, tak si ukážeme taky něco, jak si to v té hospůdce můžete zařádit, takový lehkej nějakej. Takže tam, když začneme od A-dur, tak další akord bude D a potom E, D, E a vždycky se skončí na E. A tam můžeme teda využít to samý, ale od struny A. Přejdeme na strunu D, tam dvakrát, vrátíme se na A zase dvakrát, teď jednou na E, jednou na D, jednou na A a ukončíme to E akordem, nebo tady. Pak zase můžeme použít tohle. A, D, a ukončíme na E. Taky by tam pasovalo tamto. Říkáme, dej nám pán Bůh kýbl bublin. Nebo to míchat nějak. Thank you.
Jestli tam najdete nějaký solo tady v té pentatonice. Teď to můžete protáhnout takhle. Nebo gestnu. Nebo tady ty dvě spolu. Tam to prostě. Něco takovýho, no. A jestli umíte stupnici tady tu. Se dá i tady řádit, jo, od A. Tak třeba tam, no. Tady se dá vyjet z té pentatoniky až na gestum, až sem, na E. Něco takovýho, jo, tam smrkejte. Takže všechno je to založené na tyhle tý pentatonice 8, 5, 8, 5, 7, 5, 7, 5, 7, 5, 8, 5. Někdy si jdu sem. Jsem zase na A, že jo? A. Jo, takže takhle. Takže já teď nevím, jestli vám mám nechat. Asi jo, já mám ty doprovody. Dám vždycky za to video, že si to můžete s tím hrát, jo. Ten doprovod, co jsem pouštěl, tak vám tam dám, abyste si to mohli trénovat. Takže, abyste věděli vždycky, když je to od E, tak je tam A, A. Když to bude třeba od E v rock'n'roll, tak tam bude B a C. Když bude od G, bude tam C. Když je od A, tak to už víte, že je tam A, D, E. Takže jako těm rock'n'rollům by to mohlo stačit takový jednoduchý do spůdky. Si počítejte ty takty, aby byly 4, 2, 2, 1, 1, 1, 1. A dohromady je to 12. Jo? Takže jestli to budete dát od E nebo od A, pořád svých 12 dob. A tak to musí stačit. A ty solíčka jsem ukázal. Takže si myslím, že to zatím stačí. No. Tak si zase, když tak napište, co byste ještě chtěli. Jo. Tak zase ahoj, váš Jarda.